kde zítra znamenalo včera. Po vzoru hlavní mistrů kultu i toho Ryšavýho zběha si Zdeněk vymyslel svou teorii 8 rovin konfliktů. Hák, Novo, Alex, Kiril i Alan, v podcastech slyšíš Rick. Já na to hážu totiž salám. Bratrstvo kočičí placky, co vlastně páchá. To bylo vždycky můj a pracky. Ti noví nezmaři píší a vymýšlí anti-kaši. Bratrstvo, červené má pracky, dusný pracky. Bratrstvo z Kocorkova znovu a znovu opakují přeložená slova. Bratrstvo a půlnoční vytí, jen lež a Rick, to patří k nim. Lež je tu pravdou, proti jejich trik. Anti-trik. Bratrstvo kočičí pracky, co vlastně páchá. To bylo vždycky můj a pracky. Ti noví nezmaři píší a vymýšlí anti-kaši. Bratrstvo, červené má pracky, dusný pracky. A opět Zdeňa, Kuba, Martin i Kristy v tom všem jedou a v tom mají prsty. To jejich srovnání však vadu má, jelikož Zdeňi teorie je velmi pochybná. Bratrstvo kočičí pracky, co vlastně páchá. To bylo vždycky můj a pracky. Ti noví nezmaři píší a vymýšlí anti-kaši. Bratrstvo, červené má pracky. A opět Zdeňa, Kuba, Martin i Kristy v tom všem jedou a v tom mají prsty. To jejich srovnání však vadu má, jelikož Zdeňi teorie je velmi pochybná.